Tak. Do hajzlu. Jak pozdě? Jdem na to. Tak. Teďko se určitě stihnu dát si elixíry, že jo? Prosím. Jo. Use the side! Trap it with it! Jsem toho kámo udělal jakoby fakt hodně v tomhle fightu, jako já. Takže já si nemůžu dát poťáky? Ty tak ale děláte si ze mě prdel prostě. Kámo, what the fuck is this? Takže znova, jo? Takže já se musím dostat teďko sem. Ty kámo, tak teda... Tohle to je tak... Hele, sorry. Tohle to je tak debilní systém. Že kdyby si jakoby neměl save předtím, tak doslova jako restartuješ hru v tomhletom. No, takže... Ne, hele, teďko jakoby fakt seriózně, jo, tohle je fakt píčovina. Že ty nevíš, ty doslova nevíš, jakoby na kterým kroku si to máš savenout, aby si věděl, kde se máš dát ty elixíry, jo. Doslova, i kdyby si měl třeba prompt, teďko, tady si vyber elixíry, aby to bylo pořád v pohodě. Jestli se jakoby chápem, ty prostě nevíš, kdo začíná ten fight, že jo. Toto teda obhajovat nebudu ani náhodou, kámo, to je fakt sračka. Tak stop. Kámo. Jak mohli toto Poláci dopustit normálně? Jak se toto prostě mohlo stát normálně? Hlavně, že čuráci chtějí zakázat potraty, ty píčo. A vymýšlej takovýhle herní mechaniky normálně, to si... Jdeme hrát Kalista protokol, ano. Jdeme regulérně hrát Kalista, prostě fakt. Neuvěřitelný. Tak, Petře, dojdi tam, píčo. To zvládnem. Tak, to se vezmu. Tak. Teď se přesně na tomto kroku se zastavím. Uložím si to třeba 4krát radši. Možná 6krát. Tak. Tak a teď mě zajímá jedna věc, jo. Rafart mi zvyšuje počet životů, který mám. No, tak to asi klidně ty vole udělám. Takže promyka, Rafart a můžu ještě vlaštovku? Tohle mě zabije, nebo ne? No já to vlastně klidně můžu zkusit, že jo, teďko.
Geralta, zvedni se, prosím tě. Tak. Teďko dám normálně. Uložit znova. A jdem. Tak. What the fuck? Air gun! Traffic with the air gun! You come down and trap it! Use the side! Traffic with the air gun! Jasně? Air gun! Traffic with the air gun! You come down and trap it! Ty vole. Holy shit. Tak jsem se kámo asi úplně zbláznit. Do prdele práce nad Irden i normálně past na zemi, ne? Jak chci do píči, jakoby na zemi, jakoby spoutat tohleto prostě. Já si jakoby chápu, co se mi to hra snaží vysvětlit prostě, jo, že... Já tady vidím ty marky na těch kapadlech, ale... No. Ne, to nefunguje. Takže prostě musím nejdřív seknout, jo. You come down and trap it! Tady to zkusíme. No, konečně. How many more can there be? Výborně. První fáze. It's angry. Watch out! Ha. Ty píčo, to je tak dementní mechanika tohle. No. Co třeba teďko dalo damage, sakra? A, výborně. Tak. Watch out! Jasné, jdem. Pojď. Skoro. Ty vole. Ty bláho, to je ptákovina. Jak ona se teda fakt zdá, že to je takový úplně debilně exaktní tohleto. Takže to je prostě fakt ty vole jakoby frame perfect. Jo, tohle je ten poison. Air gun! Traffic with the air gun! You come down and trap it! Jo, tak moment. Jakoby, jak ještě chceš jakoby blízko ten Irden mít? Aha. Tady je. Dobrý, tak já... Přestaňte mi to spojovat v tom chatu do píči. Já to vymyslím sám. On to teda funguje tak, že oni ty bloky jsou jakoby protected zóny. A vy ty protected zóny nemůžete dát, protože vám dá sweep strike.
Takže prostě jde o ty prostřední chapadla zatím, jo. To je zajímavý, jak by se to prostě tebe fakt nějak divně chovalo. Irden, jo. Tak jsem tu. Pojď hajzla. No, jestli You mám come to. down and trap it. Jo, mám to. Čau, pohodníku, děkuju. Tak. Ty píča, co to je za rány tohleto? Je možná, že nejlepší se dát kven během tohletoho strajku. Tak zkusím. Tak, teďko tak kven. Jasně, tak a teďko to dá přímo sem, jo. Stop. Tak moment, tak jsou protekty nebo nejsou ty chapadla, ty vole? To dává vůbec smysl. Jasně, rána, stop. Wonder how many more will turn up. Ha, co děláš, dělat ta zvednice? Jo, teďko kven. Super. Tak, stop. To je, kámo. Co se teďka sakra? Au. No, tak ten začátek je tyhle strašně banální. Tak je to pak zajímá ten zbytek teďka. Jo, kven. Stop. Jasně, takže on changeuje ty pozice podle toho, kolik má těch chapadel. Aha, jasně. Jo. Co? Co mě teďko zabilo? Já jsem dostal damage, teďko čete? Od čeho? Tak, moment. Pojďme stres? Ale já mám protekci proti voice, vole. Jo, kven.
vole. Výborně. Tak, teďka teda prostě musíme normálně projít, jo, takže kven. Rány. Animace. A teďka ta pravá strana, jo, výborně. Píčo, tak buď mám ty vole fakt nějakou úskvělou, ty vole prostě tady šanci si... Ach jo. Já jsem dostal ráno od toho ale, teďka zase? Asi ano. Takže pokud to jakoby trefí správně, tak nemusí ani rolovat. Quickly, it's about to break free. Ha, co to bylo za quick time do píče efekt tohleto? Au. Tak tohle to začíná být dost nepříjemný. No! To si děláš prdel, ty vole. Já teďka třeba čete, jakoby vůbec nechápu, co tady řešíte s mečem a vybavením a tak dále. Teď to je úplně zbytečný. Jako doslova tohle je gimmicky fight, vy musíte 4krát zopakovat mechaniku. Tady je úplně jedno, jaký máte meč přece, vole. No a teda ty vole... Začátek je úplně zajímavý, no. Jako maximálně mi napadá, že by se třeba tady hodil nějaký lektvar, který dá třeba 2 free hity, něco takového, no. Ale to asi taky jako úplně není. Ty vole. Bože můj. Guess they'll never learn. Co mě zabilo teďko? Teďka mě zabilo prostě třeba textura, jo. Dál ti hitka padlem. Tyhle, můžu já nepičit, nebo to tam nějak utnout z toho začátku? Vždycky nezdá, že by to šlo stihnout, jo. Ty vole. Stop. Kven. OK. Tak, výborně. Stop. Take that. It's angry. Watch out! Tak, první animace. Stop. Proč nefunguje Erden?
Proč nemůžu položit Irden? Co se zase děje teďka? Jo. Dá se prostě nějak později ve hře zvyšovat ta výdrž, doufám, že to teda funguje, ty vole, protože... Ne, stop, Kven. Výborně. Ty krávo! Stop. Co to je za quick time efekt tohleto? What the fuck? Já jsem tam měl nějaký marker? Já jsem nic neviděl. Byl tam, jo. Ty vole, to já si prdel. It's angry. Watch out! Tak, já to položím třeba sem. No, krása. A to taky nejlíbenější na tom je to, že ty quick time eventy. Jsou fakt něco, co bych chtěl, ty si teda vůbec nečekal. Jste proč bys dával quick time do RPG hry, jako jo. Ne, Irden ne. Irden ne, Kven. To mám možná moc daleko? Ne, akorát to bylo. Guess they'll never learn. What the fuck? Jak mám do piči toto stihnout? Ty vole. Tohle je teda fakt bolest, ty vole. Moment, kdy pochopíš mechaniky, tak prostě přijde quick time event, který ti vyjebe, protože za prvýho nečekáš, což jako chápu.
Ale hlavně jakoby vlastně vůbec jestli tam má nebo nemá být, tyjo. Damn monsters. Tak, jedna. It's angry. Watch out! Ondro, prosím tě, strč si svůj komentář do prdele, děkuju. Ideálně úplně celý, tam strč. Tak, jasně. Tak super, to bychom akorát mohli stihnout, ne? Skoro jo. Aha. Jo, takže já taky mám na sobě ten kven a mám smůlu. Takže já si taky musím nechat dát hejt, jo. Dobře. To je geniální mechanika tohle. Ty vole. Čau Cloud a Šat, chtěl jsem se zeptat, zda má někdo zkušenost s českým obchodem, zaplatil jsem objednávku a od té doby se mi neozvali. Možná mi se říct, ze kterým, ty vole. No, tak, mačkám levej, jo, jasně. What the fuck? Je to je cesta, jasně. Nevím, proč se zrovna ten název hodil pryč, ale jmenuje se Sorky mistře Cloud. To je celý? We did it. Not a bad fight, wouldn't you say, Geralt? Are you all right? Bylo to tvrdý, The no. beast got me a couple of times. I've heard you've been in more dire situations. I wonder, are the stories about you true? They couldn't be more true. Especially the ones that are made up. What now? I must harvest the most valuable ingredients while the corpse is fresh. I'd prefer to get the entire carcass to my laboratory and strip it down to the bone, but that would be a waste of power and simply too much work. I shall take only... What have you heard about me? a number of things. You won't talk about them? I've no time now. The fresher the ingredients I collect, the higher the price I'll get. Sorry. Farewell then. Don't forget to collect the reward. Oh, I won't. Jako nějak nevím, co se o tom má myslet, no. Jako prostě ten fighter stojí do zapíču, což teda víte asi všichni, co to máte zabitý, no. Nicméně zvládli jsme to.
Tak, a teďka se tam musím si od něj všechno ideálně. Trofeje fungují stejně, jako fungovaly v jedničce. Trofej Skyrena. Jo, oni dávají buffy. Aha, tak to je dost důležitý. Výborně. Takže oni dávají jak zbroj, tak zdraví. Tak to je třeba úplně bombastický tohleto. Výborně. A teďka teda normálně návrat zpátky do vesnice. Otázka ceny. Yes. No, chápu to správně, že já jsem jako dostal 3 úrovně za tohleto. Takže já jsem byl teda fakt asi docela hodně underleveled. No. Regenerace výdrže během boje, ano. Já to tam musím pořád teď korvácem, jestli to chápu správně, jo. Je to tak, že jo. Fajn. Jo, a teďka mám najednou, koukám 3 možnosti, 3 výdrže prostě, jo, v tomhletom. Tak, zpátky. Já mám, proč zase nemám na mapě ten marker prostě, proč? Buď to tam je, anebo tam není. Nemravný návrh. No, tak dobrý, tak prostě... Ano. Jít ke kousem nám mohl se veznout od mínu. Nerazím. Teďka se tomukrát musím zorientovat nějak. Ještě vylutuj loď? OK. Potřebuješ klíč. To je super, kámo. Klíč. Výborně. Jak jste teďka přišli na to, že mám odemknutý už talenty na příště? Jo. Takže jako to je od úrovně 9? Já to, že jakoby nějak nejsem pořád schopný pochopit, jako od kterého levelu to je. Ale mi to nikdo nikde v hlavě, nikdo mi to v té jako hře neřekl, jo. Byla tam animace. Vedle HPček máš plus. Jaká animace, vole? No to je jedno. Tak teďka jsem vlastně šel do výdrže. A mám toho víc. Tak a tady koukám nějaký sidequest tady s tím. A co se děje? Halo. Co se... Jo, jsem jakoby rozbila hra teďko. Já když dám Ičko nebo jo, tak mi stmavne obrazovka. Co se to děje? Já jsem zmačkal nějakou jinou verzi ovládání, nebo? Zavrcne, čau. Co se děje? Dej ho? Přestaň hrát a poskládej to pucle. Co se stalo teďka? Já to fakt nechápu. Mně ta hra vydává nějaký jiný zvuk teďka. Jako kdybych byl v nějakém tranzu. Jsi schoval hud? A jak mám zapnout? Jedna, dva. Držím H dlouze, jo. Aha. Ježiš, kámo, to jsou fakt takový retardovaný, ty vole, i zkratky. To by člověk fakt normálně neřekl, jo.
Jo, takže tohleto je nějaký prostě quest, který končí v univerzitě v Oxenfurdu. Zajímavý. Nic, tak já to prostě konečně zpátky. Pracujeme, ty máš 6 let suba, můžeme tady přátelé posím nějaký veliký hyperversona, děkuju kámo. Sorry, já jsem dneska fakt už nasranej z této hry, jakože fakt jsem už nasranej. Prostě přijde mi, kdyby doslova ten, kdo to psal, tak si řekl, že všechny ostatní hry jsou zbytečně moc jakoby jednoduše pochopitelný, tak udělala všechno tak strašně zbytečně convoluted, až to je jako neuvěřitelný. Možná všechno zase jakoby ne, no, zase jako přeháním, ale... Prostě říkáš si proč, no. Tak pojďme. Bez něco je kousek, ne? Bychom možná mohli projít i v té noci. Ty byla. Můžeš udělat recenzi na novou Hearthstone expanzi? Kámo, určitě ty, jo. Nutí tě používat mozek, to není pravda, nutí tě používat Google. A to je to, co mě na tom sere úplně nejvíc prostě. Že ty pokud se nejsi schopný jakoby vyhledat ty informace in-game, tak prostě hledáš jinde a to je to, co mě sere úplně nejvíc prostě, jo. Že třeba jsou tu hry, které to dělají fakt výborně, třeba God of War. Doslova u God of War nepotřebuješ absolutně fucking nic, všechno jsi schopný zjistit in-game, absolutně fucking všechno. I třeba ten quest, máte někdo platinku na Ragnaroku teďko? Máte, že jo. Pamatujete si, jak jste dělali to dědictví s tou zbrojí? Jak jste odemykali ty skamenělý troly? Úplně v pohodě to in-game jste schopný zjistit, tu informaci. Trvá to, ale zvládneš to prostě. A tady prostě tyhle ty informace nemáš, no. A je to hrozná škoda. Something's troubling me. Let's hear it. Já teda mám ukončit ten quest u toho kupce? Ježišmarja, ty vole. Jít se ke kopcům na molu, bezvednou odměnu. No, ještě kousek. Yes, už to vidím. I tell him, I'm taking your pouch. Greetings. Or your pouch and your life. What did he say? Careful with those swords. Konečně. A prosím. Já tebe nechci nic kupovat, vole, já tě chci dát zpátky, ten quest. Job done. No. The Karen's dead. Good work. You've earned your reward. Výborně. Dostal jsem zbroj z kajraní kůže, to bychom možná mohli konečně využít, ne? Ne, dostal jsem akorát kajraní kůži. Moment, kde to je? Zbroje. Doslova teďko jsem viděl marker, že jsem dostal kajraní zbroj a mám kajraní kůži. What the fuck? Píčo, nákres, zbroj z kajraní kůže. Výborně. Takže musím si nechat tu zbroj vyrobit. Ok. Let's go. Zajdi večer do Loredova sídla. Jo, tak to můžeme udělat teďko hned, že jo? Já bych jen potřeboval zjistit, kde je ten vles. To bude někde z druhé strany, že jo? That prick Laredo turned his nose up, eh? Ha!
You'd think he was faultist himself, parading among his letters. Glad we made the deal. Zamčeno. True enough. What? The Commandant wanted to see me. Leave your weapon here. Guard it with care. It's very valuable. Wait, Wolf. I need to talk to the Commandant too. You going inside or not? Listen, friend. I'm an officer and you're a runt. And when I say jump, you will not only... Come on, Roach. With these cunts, Laredo couldn't protect the port from a drunk lumberjack, let alone Yorveth. He succeeded so far. A ballista. The bastard's got a ballista. You know the power of this weapon. Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair. It can propel heavy bolts up to a mile away. Yeah, an experienced crew can release 2 bolts each minute, but it can't hit the same spot twice because it recoils and shifts. I've heard that somewhere before. Where did you learn about ballistae? I knew someone who knew a bit about them. Unimportant. We need to damage it if we don't want to be at Laredo's mercy. Poltest, no jasně. They're all drunk here now. I'll provoke the guard. Relax, Roach. I don't want to fight this rabble again. As long as that weapon's operational, no one will sail this section of the Pontar without Laredo's express permission. I'll handle this. Go have a drink. Nothing better than a fireside feast. Except a fireside feast with copious amounts of liquor. Sniffing around like into dogs the mix in a and it rubbish doesn't dump. get any better. Tak to je to jakoby velmi volně řečeno tohle. Come here, lass. Your Did you uncle's hear? got a story 2 for big you. shots arrived. So long as he can afford to Wonder tell what they it. want. I'll not lend an ear for less than 10 orans. 10 to the ballista, Geralt. No, to jsem teda zvědavej. No, takže mám normálně jít s Vernonem a dotknout se tady do spodu. Zamčeno. No passage. Jasně. Ha. To bychom tak mohli zkusit tady ty vole projít. To je akcí, je na... No passage. Ok. Haven't had this good a time in ages. Don't you traipse around here. You know this one. Don't you traipse around here. Jak to kámo udělat tak, Don't aby you neviděli. traipse around here. Don't you traipse around here. Ale klid to nade, chilluj, prosím tě. Taky to nejde. You've had your song. Care for some... I don't like freaks. And I don't like oafish no-necks. What do you want, mutant? To try my luck. Arm wrestling. I'm gonna crush you, mutant. Save the boasting till later. Let's do this. Tak jak pak funguje tohleto? Počkej, co? Nothing better than a fireside feast. Co mám dělat? Ovládání něco? I'd plow into the mix. You're weak! A lame mutant! Downright pitiful! Luckily, the commandant's provided. Tak se dáme ještě jednou, kámo. True. Come here, lass. Your uncle's got a story for you. So long as he can afford to tell Prostě it. jdeš myší. I'll not lend an ear No for počkej, less vole, than ale... 10 orans. OK, tak tohle je teda, kámo, velmi funny mechanika, tyjo. Lol. You're weak! Ježiš, tak to je strašlivý, normálně tohle. Takže pomalinku posouváš prostě, no, rozumím. You've had your song. Care for some real diversion? WTF normálně. I hate mutants like you. I know. Čau, čekaj, Haven't had this děkuju. good a time in ages. That's true. You know this one.
They say down the path. A to je všechno tohle, jo. Along came a dwarf and kicked him in the arse. What do you need, ugly? Kdybych čekal přítele. I wanted to surprise my friend, the sad-looking guy by the ballista. Some idiot wanted me to read him poems recently. Extravagance as I see it, I didn't like it. Ty I was uchylák, ty thinking vole. of something a little more traditional. What would you have me do? I don't really care. Just get him away from the ballista. Oh, now you've got me doubting he's your mate at all. But I'll not pry. It'll cost you double. That's steep. I may be a simple girl, but I know at least a few men who'd give you trouble if I told them what you've asked of me. Pay me, and it'll stay between us. I mean, no point in giving brutes and louts a good reason to perfect their skills, eh? Zaplatím, tak kolik jí dáme? No tak dobře, to asi zvládnu. All right, I'm off to give the boy some diversion. You've had your song. Care for some real diversion? Did you hear? 2 big shots arrived. Wonder what they want. Care for a little diversion? Sniffing around. brave Haven't had this good a time in ages. That's true. You know this Your one. comrades are A well little at elf it was having skipping their down the fun. path. Why should you be any worse? You're right. Let's go. Kicked him in the arse. Plow. Oh, you arse fat, dirty, rotten scum. Sorry, but that's awesome. Plow. Do that again, and I'll fuck your mum. Plow them all. No, teda. You've had your song. Care for some real diversion? Sniffing around like Tak, dogs to in bylo a velmi rubbish dump. jednoduchý. A zpátky za Vernanovi. Za Vernanem. Laredo's busy with that witch Sheila. Come back later. Geralt, let's wait downstairs in the yard. Haven't had this good a time in ages. That's true. You know this one. Okay. Yes? Do we wait until the honorable lady is done with the venerable hick? Waste of time. Looks like a good number of Flotsam's town watchmen are here. We should look around. Did you see that arbalist behind the house? I'll get his attention. Give him something to think about. Why don't you find out what they're guarding so closely? You've had your song. Care for some real diversion? Soldier, report to me immediately. Propili se do zadní části budovy teda. What do you want? Shut it, soldier. Have respect for your superiors or spend the rest of your life on a Samozřejmě. In Flotsam, we cut the hands off thieves. Samozřejmě miluju jste mechaniky. You're lucky the Commandant wants to see you. Výborně. Come on! Miluju. Commandant, sir. We caught the witches sneaking around the garden. What? Bring him in and leave. Yes, sir. We were just discussing a certain matter. You here on business too? The Commandant wanted to see me. In that case, I shall leave you to it. Finally. They didn't want to let me in while the sorceress was here. Did you see her? Made up like a whore on parade day. They think they can do anything, those sorceresses. I heard what happened in Temeria. You know your name's on a warrant. It's unfortunate, though nothing that should impede our dealings. See, I'm the law round here, and the law needs to know what the legendary White Wolf's doing in this cesspit. I'm looking for the man responsible for Foltest's death. Here? I know the Scoia'tael had a hand in it too. It's their trail I followed to Flotsam. Lucky you found Bernard Laredo, then. If you're telling the truth, Yorveth's got royal blood on his hands. I can help you find him. The Kingslayer. That's who I want. Huge man, pretty hard to mistake. Was it him? Yeah, he killed Foltest. Now he's sneaking around these woods. In that case, we'll get him too. I heard you killed the Kairan. Flotsam is grateful. Let's say that squares the crimes of your friends. They're free to go. I trust you're on our side. Whose side is that? That of the people of Flotsam, of course. Terrorized by the Elven bandits for years now. A local conflict, none of my business. You killed some elves on the riverbank outside Flotsam. We were attacked. You failed to understand. It's you who doesn't understand, Laredo. To tell you the truth, I'm not human. You an elf? A dwarf? No, talking bollocks.
I piss on the fact that they call you freak for your white hair and glowing eyes. You're a human like any other. We're fighting a war. And you, my friend, cannot straddle the fence. What about the elves and dwarves in the trading post? The smiths, peddlers, and hunters? They eat with you, sleep among you. Whose side are they on? Hell if I know. That's my point, Witcher. When you fight for survival, you need to be sure who your friends are. The non-humans in Flotsam, sure, they eat, fuck, shit among us. But when Jorveth sounds the battle horns, who knows what they'll do. Zase zajímavá myšlenka tohleto, no. Je to sice jakoby brutálně rasistický, ale They funguje haven't to. proved their loyalty already, placing walls between Jorveth and themselves. They understand that bandit, Witcher. They share his language, his methods, his beliefs. We let them live among us, but we watch them. One night, they just might cut our throats and open the gates. Talk like that makes me sick. You're a Witcher. Your job is to protect the simpletons from monsters. I protect them from the danger that lurks amongst the trees. You detest non-humans. I detest Jorveth, the coward who hunts the innocent instead of facing soldiers. I detest that whore son who murders women and children while claiming that he fights for freedom. He's a monster, Geralt. He's the evil I protect people from. And anyone who helps a monster becomes a similar monster to my mind. Enough. I get it. I don't want you to kill him. Even you don't have a hope against his entire force. I've an idea, but I'd rather not go into it now. The squirrels are up to something. Every night their scouts come closer. I suspect they plan to attack the barge moored in the port. What's on the barge? You mean who? Bandits, murderers, rapists. On their way to the dungeons at Drakenborg. As soon as... Their infamous leader joins them. The cherry on the cake, and Bernard Laurito's crown trophy. Couldn't have put it better myself. As long as Jorveth remains free, humans, elves, and dwarfs will live alongside each other in deep distrust. I've got to learn what the pointy-eared rat is planning. How am I supposed to get that information? You underestimate me, Witcher. True, I have my prejudices, but I'm not blinded by them. Take your friend Zoltan, for instance. He contacted Jorveth. Interesting. I'm a Witcher. I don't work for free. Of course you don't. Help us capture the Scoia'tael commander, and you'll be rewarded generously. Straight from the trading post's treasury. I'll see what I can find out. Now you stir up storms wherever you go. I actually believe you'll bring peace to Flotsam. Don't disappoint this town, Geralt. Farewell. Interesting, ty vole. Hodě další do schránky královské pošty. Zkusíme to. A budeš dělat cokoliv, tak nepomáhej Redovi. Jasně, určitě. Já už jsem se kámo rozhodl, že vám ukážu ten nejhorší průchod touhletou hrou, protože všichni serete v chatu normálně. Já vám ukážu pořádně špatný konec, ty vole. Ježišmarja do píči. Tak kudy mám kurva jít, ty píčo? Aha. Mám jít ven. You're all talk. Prove it. I doubt anyone would stop you. We're too soft on them, that's the problem. Soldiers are bored. Teď mě teda zajímá. To byla, to je, já mám že fakt pořád problém, jakoby pochopit, jak fungují ty questy v téhle hře. Teďka jsem dostal info, že mám něco hodit do královské schránky, nebo něco takového, a já tady prostě nikde ten quest nevidím. Ani to jakoby není součástí tohodle. Odejdi z toho sídla, ok, takže já se teda nejdřív odejdu. Turned me away at the door, the bastard. Fajn. A narouči. We'll meet later. Don't forget your weapons on the way out. Well, well. How's the Commandant as a host? It's people like him who might help us. Or put us in shackles and throw us into the river. He told me they're keeping Scoia'tael prisoners on a barge in the port. Did he mention if Kieran ep Esnalen, Jorveth's right-hand elf, is among them? No. He may know something about the Kingslayer. Let's pay him a visit. No, tak jdeme hledat stopy tím pádem. I tell him,
Má to zase informace. A pak mi připomeňte, jestli udělám tu zbroj. Ta bude kurva zásadní totiž potom, no. Tam se zbraně? Jo, už vím. My se možná moc mohli hodit, no. Ty vole, kámo, teďko já už zase nevím, kde to kurva bylo. Jestli to bylo vlevo, vpravo. Ty píče, normálně, ach jo. Vždycky to svá všechno je dělaný tak, aby to vždycky zmátlo někde v něčem. Tady to bylo, že jo. No. Ne, počkej, to je jedna brána a to je druhá brána. Ne, tak to je to jinde. Prdele, tyjo. No já nevím, kde to je, protože jak já jsem došel s tím roučem, tak pak přišla Triss a mi to portlo kus dál teďko, takže jako mě chybí ta kontinuita v tom. Která brána to kurva byla? Ty vole, já se poseru, já vůbec někde jsem teďko, má tamhle to je? Jo, to bude ono, u těch stráží. Tak tohle bych se rád vzal, děkuji. Skvělý. Takže, Iron Light, Gvalahir a můžem. Nádhera. I tell him, I'm taking your pouch. Or your pouch and your light. How's it living with Roach's soldiers? Splendid. I know every shit joke that anyone's ever thought up. Plus, I've learned how to burp out the official title of the Emperor of Nilfgaard without reaching for beer. Shorty's told me about his 16 children, all named after... Yeah, mostly Shelley. Mostly Shelley. Here I thought... Následuje Triss. Chlapi, můžete mě prosím pustit, jsem hlavní charakter. What do you want? To speak with the wounded prisoner. No one's allowed. I'm here on Commandant Laredo's orders. I already cut a deal with you, but... So get out of my way. He won't tell you much. He's dying. Shut your traps. Stop bloody moaning down there. Look, Coffer's dozed off. Wakey, wakey, Coffer. You'll fall asleep forever any day now. They beat him bad. He's got at least a dozen fractures. I'll need your help. What do I do? The spell I'm going to use is painful. It could kill him if he thrashes around. I'll use the Axie sign to calm him. Perfect. Look, Birdie's all wet. Ne? What's the bloody meaning of... No playing with your sword, got it? Chlapi, já jsem se prostě jen překlid. Klid. Fakt jakoby uklidněte se, jo. Dobrý, pořádku, tak. Není problém. It's no use. You wish, Horson. I'm no traitor. He's raving. That gun? Where am I? In Flotsam, on the prison barge. The convict's barge? I'm done for. We need your help. We need to speak with Yorvith. Like hell, Dwan. I'll tell you nothing. There's a Witcher in Yorvith's unit. Like every Dwan. He turned out to be a bastard. Takže věděl o něm. He betrayed us. Yes. He said he had an offer for me.
So we met, where roses of remembrance grow. I should have known. Roses of remembrance? Yes, some of the last in the world. He thought that I'd betray my elven brother in order to control the unit. I refused, and there was a fight. I've never seen anything like it. No human can move that fast. It was a massacre. I was the first to be hit, thus I survived. I would have bled to death had Laredo's men not found me. Letho will kill Yorvith, and all will be lost. So many dead, so much suffering, all for naught. Takže my už teďko víme, konečně jeho jméno. Zase to je Geralt, už to ví konečně. Letho. He's the Kingslayer? Yes. Výborně. Why does the Dwan want Yorvith dead? He used us from the start. Our hatred. But he no longer needs Yorvith. Sees him as a thorn in his side. I don't know what Letho wants. We got what we came for. What now? Yorvith. What if Yorvith already knows? I've got an old saying all ready for him. My enemy's enemy is my friend. Warn him, Gwynblade. Yorvith fights, for that is what he does best. He's Enshe, a real one, a free one. Among the last. Fighting makes sense. Now more than ever before. There is still hope. What are you talking about, Kieran? Hope for what? For change. For a better tomorrow. I'll not see it. They'll torment me to death on this barge, and I'll go gladly where the apple trees bloom. But you must warn Yorvith. Yennefer told me that Ciri has departed for good. She inhabits another world and is Zvuk? happy there. Before she left this one, she gave us the Isle of Avalok, our island. We stopped counting time. People believe that the wraiths of the Wild Hunt are immortal. They race across the heavens, gripping in their bony hands swords, their lightning bolts. They take away mortals, ever expanding their cavalcade of spectral riders. They burned the orchard and the house. In their armored boots, they trampled our island. And then made off with Yennefer. I had to get her back. Return to reality. Return to the Witcher's path. Aha. Počkat, tak teďka bude potřeba asi 50 informací, mi k tomu chybí. Tohle to je jakoby kanon informace. I've been to the Isle of Avalok, among the apple trees and the mists. After the massacre in Rivia, Ciri took me there, and Yennefer. Yes, the Wraith Riders kidnapped Yen, and I pursued them. But... Triss, this is important. I feel like everything's coming together. No. When the Witchers found me barely alive a half-year ago near Kaer Morhen, I was fleeing the Wraiths of the Hunt. They continued to pursue me, in the outskirts, then in Vizima when I killed the Grand Master. Yes, sir. Now I know it was no coincidence. Kieran mentioned roses of remembrance growing somewhere near here. Cedric claims likewise. If that's true... Right now I should be searching the forest for Yorvith, not looking for flowers. I could restore your memory. You sure? Everything seems to indicate that. Whatever's blocking your memory is clearly weakening. I think I could break that barrier with just one petal from a rose of remembrance. Those flowers are truly powerful. In that case, Yorvith can wait. Want me to go with you? Tak to je skvělý, takže by tohle je de facto quest, abych se vrátila paměť, konečně. No. I'd love your company. All right then. Let's go. Cedric mentioned there are some old elven buildings near the cascade in the forest. We should start there. Lead the way. Shut your traps! Stop bloody moaning down there! Look, Coffer's dozed off. Ne, já jsem teďka myslel, jestli to je kánon, jako jestli to jakoby platí v rámci toho herního univerza, protože já teďko pořád vlastně nevím, co se tam jakoby stalo. Proč by někdo revivoval prostě Geralta s Yennefer, jak a tak dále.
Prostě tam je takový hrozný bordel, že jo, v tomhletom. Následují Triss. Triss? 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 Triss, prosím tě, můžeš vylízt na ty schody. Já to jakoby chápu, že je to fakt těžký, ale... Může do píči jediná věc v této hře fungovat. What's the bloody meaning of this? Vylez z toho poza dolu! No! Výborně. Triss. Můžeš... Proč obíhá ty schody? Ale, čete, já začínám na mé podezření, jo. Už si jakoby říkáte, že už to je fakt divný, že každá hra je rozbitá. Co když jsem irl prokletej? Co když jsem kamu vumrdal nějakýmu týpkovi sestru? A normální typik je třeba poroklel, prostě chápete to. Protože teď už to jakoby fakt není možný, teď už to je jakoby fakt divný tohle prostě, jo. Kdyby to vlastně nebyla každá hra, tak nic neříkám, jo, ale kurva, kde je ta ženská? Je nahoře? Já jsem dostala? I'm glad you're here. To já taky. Neuvěřitelný. Je to vyplnění mezery mezi knihou a hrou? No, já se bych teďko jakoby zeptám jinak, jo? Teďko Geralt říkal, že byli s Yennefer na nějakém ostrově. No, ale to se nemůže odehrávat. To se nemůže odehrávat na konci knih, protože tam umřeli, že jo? Takže to se musí odehrávat někdy jakoby ještě potom. Takže tam mi chybí jako nějaký info mezi tím, že jo? Je to potom, jo. Kámo, ty vole. Už jsem dlouho s někým nebojoval. I'm too old for this. Super. Sice, že možná na tebe vrátit zpátky. Kde se vzal, že na konci knih umřou? No všichni mi to říkají. Jakože třeba úplně všichni mi to říkali. Co se tady děje, vole? Ha! Ty pičo! Výborně. Počkat, série odnesla do Avalonu, země neumírajících, kde spolu žili šťastky do příchodu Eredina. A tohle, počkat, tohle je teda kanon? To jsem třeba ještě nikdy neslyšel, tohleto informaci. Kde je ten praškený kovář, který ho potřebuju? On je dál po cestě, co? I tell him I'm taking your pouch. Or your pouch and your life. Podívám se sem dovnitř. Dobrý čete, když říkám kanon, tak tě myslím jako, že herní kanon. Teďko se nebavím o kanonu v knihách. Teďko mě knihy nezajímají. Protože všechno se odehrává, všechno ve hrách se odehrává po knihách, že jo? Rozumíme si, o tom mi teďko jde. Ale... Moment. Kde je sakra čtvrt řemeslníků? Kde je sakra ten kovář? I was thinking. About what, new boy? Maybe we ought to try some honest work from time to time. New boy, my friend.
Dobrý, já koukám asi člověče půjdu s tou Triss, než se tebe ztratíme někde. Triss, co děláš, prosím tě? Jdi. I'm glad you're here. Ta taky. That prick Laredo turned his nose up, eh? No dobrý, tak já prostě půjdu tady aspoň prodat tu vetež, kterou mám u sebe. Když už tady jsem. 210, tyhle, to je kotel. Proč mám u sebe do prdele hrábě a lopatu? Kazajka, brousek... Jasně. No a ten brousek jsem taky člověče mohl už taky asi párkrát použít, bych tak tipnul, no. Srdce, ruda... Ty kámo, tak ale já do prdele, to může být tak těžký, kurva, ne? Sometimes you just gotta grit your teeth and bite back later. Kde do píči práce může být, ten plesnivý kovář. Já se pamatuju, že byl taky tady. Ano, jasně. Ne, teďko jsem zpátky na těch, že jo. V těch docích, takže já tam musím projít tady nahoru. Tady je brána. A tudy, jo. Witcher Geralt, known also as the White Wolf. Am I that hard to distinguish from the locals? Taller warned me you'd be catty. Taller sent you? Talar. Indeed. I'm on business here, so he insisted I give you a message and a package. Ten legendární Talar. What's the message? I quote him faithfully. Listen to Roach in every ploughing thing, because though he's a prick, he's also a patriot. Vultures already circle Foltest's corpse, but I'll manage. Get the sons of bitches and keep your head cool. P.S. You really fucked up at the castle. Give me the package. Take it. Ano, byl to It's a Talar. weight off my mind, I tell you. Výborně. I wouldn't make much of an agent. All that secrecy and nerves and cursing, not my style. Good luck to you. I'm off to tend to my matters. Godspeed. Give my best to Taller. Oh, I will. Můžu si přečíst ten balíček, co jsem dostal od něj teďko. Najdu to já někde. Rozkaz, zatykáč, poznámky. To by se teda dostal jako i přečet teďko normálně. Zbroj, kazajka, nic. Ne. Takže tak já moc zjistím asi až později s touto informací, jo, dobrý. Tak a dost, kde je ten plesnivý kovář, sakra? Já se nejdřív vyspím. Nebo vyspím. Jestli se takové chápem jako vyspím. No, já tady udělám nějaký refardy. Tak a chceme čekat jak dlouho. Do svítání. Tak, Floravant. Tamhle jsou, no konečně. Výborně. Takže, nákres drápač. Co pak to má být? Zaklínačský stříbrný meč. A zbroj z kajraní kůže. Jo. Ty krávo, ano, to já teda potřebuji jakoby strašně moc sládky a strašně moc svrzený kůže. Dobrý, takže prostě tohleto se mám nikde asi koupit, bych tak tipnul, ne? Pevná látka a trhaná kůže. Pevná látka a trhaná kůže. OK. Pevná látka a trhaná kůže, to je vylepšení elixíry. Tady. Ne?
Tak, co u tebe, bratře? Nic. Dá se ty materiály někde koupit? To se totiž nezdá, že by to jakoby jen tak byly někde tyhle k dispozici. Můžeš si i sám vykraftit. Takže v alchymii si můžeš vykraftit. What the fuck? Tak se akorát recepty totiž, jo, moment. Tak to jsem zase trochu zmatený z toho. Ještě jedno, jakže to byla? Pevná látka ta zná kůže. Co on má teďka u sebe? Moment. Ne. Píča, vůbec nechápu, jako zase o čem Nikolaj chat mluví. Jaký craftění v inventáři? No. Tady mám jakoby bordel v rámci toho, v rámci těch věcí. Kovář ti to vyrobí, když máš nákres. No, to já chápu, ale já mám tu finální zbroj. Mně chybí akorát nějaký věci k tomu. Ty potřebuješ mít recepty na ty malé věci, které vykraftí ti ten kovář, než ti vykraftí tu finální věc. To je asi ptákovina, ne? To je se akorát zbraně, zbroje. Potřebuješ, ok. Tak protože tady se čet, jako by říkal s inventářem, vole. Takže to je ještě jednou, jo. Něco bych koupil. Nákresy. Ne, ty jsou moje, vole. Nákresy. Tak. Prach, kůže. Jo. Kůže a pevná látka, už to mám, super. No. Ano. Ty jsi mi koupil nebo nekoupil, sakra, ty vole? Ne. Jasně, jasně. No, tak to klidně se prostě můžeme koupit takhle všechno, že jo? Tak a já jsem schopný si tyhle věci vyrobit teďko sám, jo? Potřebuješ 3x kůži a olej. Takže de facto alchymie, tak to jakoby není alchymie, ale je to celkově crafting, jo? Ne. Takže vyrobme něco. Počkat. Ty vole, já mám fakt zblázním z toho. Já prostě vůbec nechápu. Tak, tvrzená kůže, pevná látka. Ano, konečně. 14 a 6. 6krát tvrzená kůže, jo. 1. 2. Super. Takže já potřebuji najít kůži a olej. Dobře. A ta pevná látka, tak tam to bude bez problémů snad, ne? Diamond dust. Diamantový prach, olej a kůži potřebujeme. Diamantový prach, olej a kůži. Protože to kámo máš třeba u sebe úplně všechno, ty jo. Jo, diamantový prach ten týpek má. Tyhle, to si děláš, protože to stojí tak strašně moc, ty krása. To stojí, jeden prach stojí 200 orénů, jo. To si děláš, prdel. To kámo, to nejsem třeba schopný jakoby nikdy dát dohromady snad, ne, tu věc. Bože můj.
To je stack těch 8? To je stack těch 8 tohleto, jo. Ok, dobře. Tak pak je to asi v pohodě tím pádem. Ano, kůže. A ještě mi chyběl ten olej, že jo. A olej má taky týpek, výborně. Tak, ano. Tak, jdeme znova. Dělal to vrase Hearthstone, kámo, kde píči, ty vole, doslova to je první hra, kde mám jakoby problém za nějakou dobu a prostě mám jakoby k tomu celkem dobrý argument, protože to taky je. Tak, ano. Teď by zase ta chybí látka, prostě rozumím. Takže já potřebuju dalších 6 látek někde najít, nebo 5. No, takže aspoň ta věc je hotová. Tak to je. Potřebuji třeba 20 látek. Protože skurvení Poláci neměli dělat hry, hele kámo, umějí dělat akorát jednu část her, no. Jako třeba já do teďka nesnáším Poláky za Gwent, jak to skurvili prostě. Jakoby to byla hra, která byla schopná udělat revoluci v rámci karetních her a doslova je byla schopná totálně zabít, jo. A možná jednoho dne na to udělám video, protože mám prostě pocit, že ten názor mám jako jediný, ale že ten názor mám jako jediný kvůli tomu, že nikoho jiného to vlastně pořádně nezajímá. Nebo v té době to spíš jako někoho nezajímalo. Tak ještě jednou. Můžu já ještě u někoho koupit tu látku? Nebo musím počkat na nějaký jakoby restock toho obchodníka jako takový, jo? Má přímo tu pevnou látku, já jsem ji tam neviděl, máte pravdu. Brzná kůže. Jo, už to vidím. Super. Úplně ideální. Tak, teďka jsem obovo zase bez peněz. Jo, to se nedá prodat, jo, to je unikátní. Dobře, ano, ano. Ano, i tak něco, co třeba váží hodně. Falčina krev. Já tam prostě střelím třeba nějaký ty brousky, hold, no. Třeba 5 jich střelím, třeba 6, to je jedno. Tak. Fajn, ale jak to zničili, to mě zajímá. Ale oni ve zkratce se celý svět upínal na Gwent. Primárně kvůli tomu, že oni měli strašně jakoby velikou šanci srovnat kompetitivní scénu v karetních hrách. A proto všichni v době, když to vycházelo, začali hrát Gwent. To byl Standard Sivka, to byl Life Coach, to byl Super JJ a všichni ostatní takový ty fakt známí jakoby hráči, Kibler a spol. Tak prostě si řekli, že to je taková ta cesta. A mě chybí peníze. No, akorát prostě dopadlo to bohužel tím způsobem, že to Poláci totálně zničili. A na základě toho tak vlastně zničili i Hearthstone. Protože oni schodili tu scénu kompletně s tím, jak vlastně Gwent to totálně dojebal, jo. Já taky tady nebudu říkat detailně, co všechno pojebali, protože bychom tady byli třeba 2 hodiny. Ale teda, co se tam jakoby stalo, bylo neuvěřitelný, no. A je to hlavně strašná škoda, no, protože to je asi to nejhorší na tom, že... No, prodej to, vole, přijmout, ano. Tak, 4 kila máme, jo, výborně. Youngster screaming in daytime, the old man moaning at night. To se tady jakoby nehejtilo v tomhle tom úplně Poláky. Tak je pravda, že ještě jedna věc, a to je to, že Valve totálně dodělali tu karetní scénu. Jakože totálně. S artefaktem. Dámy a pánové, mám legendární endgame zbroj. Is here. Tohle si už kámo nikdy žoky nesundám normálně. Je to zde. Tak. Nádherný. Vypadám jako úplnej čurák. Ale jsem aspoň živej, ty vole. Tak, kde je ta Triss?
třeba jako otevřel klidně, ale dobře. Nevadí. Chlapy. Nádhera. Segment to je komplikovaný, očividně mě to nebyla jejich hlavní priorita, no nebyla. Já člověče osobně mám třeba pocit, že oni doteďka spousta lidí v CD Projektu ani vlastně jakoby neví, že tady byl jakoby nějaký veliký fokus na ně v rámci kompetitivní karetní scény. No a ona, jakoby realita je taková, že nikoho ten Gwent dneska už nezajímá. A to zajímá prostě pár lidí, pořád je tady třeba 20 lidí, kteří se tím živějí na světě. Ale prostě je to takový, že ona i ta meta je prostě taková hrozně jako style. Jako vlastně reálně pravda je to, že dneska všechno, co Poláci dají, tak žije kvůli Zaklínači. Dost možná i Cyberpunk, ty tak nějak. Zase je ta člověče pravda jedna věc a to je, že pokud se Poláci jakoby chytějí, tak jsou schopni udělat fenomenální věc. Kámo, třeba Edge Runners jsou také neuvěřitelně dobrý. Že to je skoro jako až nefér. Máme? Máme všechny. Ale dělá se naprosto seriózně, teďko třeba Runetera je podle mě úplně sprdele. Come on! Teďko opravdu jedna jediná karetní hra, která vyrostla a přerostla Hearthstone, tak je Marvel Snap. Kvůli Benovi prostě. Já jsem si takhle schválně koukal na statistiky a doslova teďko nejhranější strategická hra na světě, na iOS zařízeních, tak je Marvel Snap. A Hearthstone je třeba 14. jim takhle představu jako. A to je akorát na mobilech. Kde je ta Triss, sakra? Tamhle je. I'm glad you're here. To já taky. Můžeš prosím jít rovně? Aha. I think we've arrived. The cascade, the menhir. We need to take the path leading upwards. Gardens in the middle of forests. Those elves really like to complicate things. Stop whining. It's not far now. Vystoupej k rozvalinám. Cedric told me a beautiful legend about this place. Legends are almost always beautiful, especially elven ones. The reality often leaves a lot to be desired. Well, Cedric also said the site itself was something wonderful. The rose must be here somewhere. I'll look around. Lukáš, prostě když už začne nereaguj. Cedric said Cymoril eclipsed even Francesca Findabair with her beauty, and Francesca's reputed to be the world's most beautiful woman. Cedric drinks too much. Francesca není to náhodou někdo z DLCčka ze trojky? He could learn to control it if he drank less. Cedric drinks to get rid of the visions, and that's something I understand perfectly well. Oh my, lovers. Look, girl, it's beautiful. Takže toto jsou ty legendární květiny, jo? Nebo spíš růže. How did the elves become so cruel? The one with the scar had so much hatred in him. Places like this make you realize just how much they've lost. There used to be entire elven cities, and the forests were theirs to enjoy, not to hide in. Humans destroyed that, put them in reservations. Yorvith and his kind are taking revenge, though not all elves are like that. Kieran said there's a lot more at stake. He has his ideal,
a certain vision of the world. But do you think there's room for humans in it? We're practically one and the same. Wrong, Triss. We've been learning from each other for generations, but we're different at base. I don't know why I find that awfully sad. Just like this garden. Beautiful and sad. Triss. Slimeral's Rose of Remembrance. Legend has it they wilt unless nourished with blood, and also if they're sold. But give it to someone you love, and it'll live forever. This one's for you. Oh, Geralt. I want you to keep it. If there's any truth to the legend, it shouldn't wilt. Even if you pluck a petal or two. Thank you. This is the statue, Curly. Don't mind us. Imagine the corn we'll get. I won't leave the brothel for a month. 6 weeks even. Where does that woman get the gold for all this? I mean, her and the old man, they're buying a new house. And now these statues for the garden. Must be defraying the treasury. What's a town chancellor do anyway? Ach jo. He'd be plowing hard to move. We'd never shift it in one piece. I know. We'll break off the legs, the heads, remove it in bits. Break off your own head, clown. Shut your trap, cunt. And go kill us! Jako kámo, ty bych se zvládět lopatou, Not bad for a freak of nature! Mazec, ty vole. Watch out! Boský střih. Se propadl do nějakých ruin, jo. A jdem. Proč chat píše Pepe Lauchtý time do chatu? Proč? Incredible what the N-shape built before human ships ever appeared in the Pontar Delta. Elves possess a sensitivity humans can't ever hope to acquire. Aha. We're trapped. Interesting. To bylo jako docela zajímavé místo. Nábdy můžeš skládat do kapes. Looks like we're stuck. Well, there must be another way out of here. Why are you looking at me that way? Do I have something on my face? What's going on in that head of yours, Witcher? Nic, jdeme pryč. Tak, teď bych byl samozřejmě větší streamer, tak řeknu. Čete, dám volbu číslo 2 za 5 subů. Jinak dávám skip. Normálně, hele, jako prostě, berte to jako obchodní nabídku. Ano, tak se řekne, ne? Tak mi bývá. Nicméně ano, na to nemám nervy. Oh, you know. Stuff. You could use a bath. So could you. Pojď to ty hledáš diváky u mě. Vážně. To je tam mega chytrý kouzlo tohleto, ale... Ta zbroje je fakt úplně strašná, ty vole.
Krásná scéna, ty bláho. Ale. A witcher's blade. Letho comes here to Ne, čete, to není kůmerství, to je herní mechanika. Well, he's not here now, so we've no reason to stay. Chápete? The Dwan stole the story of Eldon and Cymru, but they now steal our roses of remembrance. A more silly and shallow tale I've never heard. An enchanted wood, a beautiful elven couple living within. A handsome human prince arrives, riding a milk-white stallion. Bloody Dwan. We Enshe remember how it was. Limitless devotion, passion, commitment, and sacrifice. Legend has it the lovers' sighs are enchanted within these very stones, though only those in love can hear them. Singing bushes, jabbering stones, elven hogwash. Proč mám vždycky trpaslice nejlepší dialog prostě, ale vždycky jako normálně. Well, I'm buggered. Ach je, ty bláho. We should take walks more often. For a while there I forgot all about Flotsam, the Scoia'tael, the Kingslayer, the whole world, really. Nice to know I still have that power. I need time to devise the spell. It could take as much as a few days. What do you plan to do while you wait? I'm going to meet Yorvith. Well, don't get yourself killed. That'd be pretty stupid now. What are you getting at? You're about to recover your memory, which will give you a whole new perspective on things. We'll learn what happened to Yennefer. Uh-huh. And you expect me to drop everything and tell Roach, hey, it's been great, but I've got places to go and people to find? You know, you could. I mean, you don't really owe him anything. I'm just afraid you'll get caught up in something and you won't be able to back out. Yorvith's a sly old elf. He's been fighting humans for a full century at least. This Letho is no common bandit either, and I shudder to think who put him on the warpath. It's a mire, Geralt, deep and hungry, and it could swallow you whole before you know it. It possibly already has. I want you to know that I'm prepared to travel to the end of the world with you to save Yennefer. I owe you that. I owe her that. I'm prepared to drop everything. The trappings of court life, politics, the regicides. I could even live at Kaer Morhen. It's up to you. Triss. Let me finish. I can only say this once. If you want to go alone, I'll understand. And I won't try to persuade you otherwise. Je tady nějaký zásadní rozdíl jakoby v těch výběrech? Nechci tě ztratit. No tak já to klidně asi dám, no. Jakože proč ne? I can't know what the future holds. I don't know what else is hidden in my mind. But whatever it is, whatever happens, I don't want to lose you. I'd have to be an utter fool and complete ingrate to let you go. That's kind. Thank you. Does that mean we're leaving the regicides to Roach and tending to our own matters? To se obávám, že nejde, ne? I really would like to go, but I need to clear my name. Foltest's men and bounty hunters of all kinds would never let it go. We'd be fugitives, and that's not a life I'd want for me or for you. Besides, I'd feel as if I'd given up when there was still something to do. I'd feel like I fled, and as I see it, we haven't lost yet. Whatever your decision, I want you to know you can count on me. I need a few days to prepare the spells. I need to talk to Zoltan about Yorvith. It's not a closed conversation. We'll talk again, but only after I've settled things with the Kingslayer. Nádhera. Takže sex se rovná XP, jo? A, to byl Vernon?
There you are. Is everything all right? This is nice. What a beautiful place. Very. How do you find us? Finding those I seek is a speciality of mine. Now, let's get out of here. The Scoia'tael are out in droves. Samozřejmě, ty vole. Takže co čete, vrátíme se do města, tam dneska katnem. To bylo, kámo, se progres tohleto. Tak, vracíme zpátky, pojďme. Poslední. On dokonce i chat dneska souhlasí, no já tomu nevěřím. Ne, tak Rouče chábre. Třeba teďko už naprosto seriózně chápu, proč byla Yennefer v tom Playboyi. Teda Yennefer, Triss. Protože ona, mně osobně přijde, že teda na to, jak stará to je hra, tak je teda vyobrazená docela jako dost odvážně. Prostě vy ve všech hrách, i když tam vlastně máte tyhle nahatý ženský, tak tam máte nějakou formu cenzury. A tady se toho tam moc nezdá, že by to jakoby bylo toho součástí. A to je příjemně vidět, no. Tak, já si takhle krátky dostupneme. Wonder how many more will turn up. Dobrá otázka, tyjo. Jo, já zase špatně. Jo, je to ještě kousek, je to tady. Jo. A dokázali jsme to. No. Ty bláho. Teď se dvojka zatím hraje, hele kámo, neptej se radši. Tak, kde pak by tak třeba mohl být Zoltán, třeba v hospodě, že jo? Tam Markle ho ukazuje někde... Jo, on bude přímo vevnitř, no. Look, people! Good to see you, Zoltán. What are you doing so far from home? It's a dog's life, Geralt, I'll tell you that much. You work your fingers to the bone for 6 years, you listen to the tirades of that old tyrant Breckenrig, you buy jewels. Then she breaks off the engagement. And there I was, learning a gavotte. Fuck it. Out of sight, out of mind. Farewell to Eudora, the forge in Novigrad, and all the world's Breckenrigs. I'm a plain merchant, and I've made my peace with that. Zoltán, I need to ask you a favor. Shoot. I heard you know the local Scoia'tael. You heard? Meaning some goat's arse and a helmet hollowed it out in the market square. I need some way to get to this Yorvith. You know, I don't want you thinking I'm all chummy with the Scoia'tael. And Yorvith detests me. Why would you want to see him anyway? He knows where the Kingslayer is. Yorvith? And here I always thought him a common thug. All right. No reason to sit on our arses. Come on. You can tell me everything on the way. Lead on, Zoltán. Tell me, who said I have contacts with the Scoia'tael? I free reign. Tak, tady myslím, že pár celkem jako ideální místo. Bože můj. Ty jak já, to byl dneska teda byl fakt náročný stream. Tak, čete vám takovou druhou otázku. Jak jsem já třeba daleko ve hře teďko seriózně? Naprosto seriózně, jako mě to zajímá. Čtvrtina. %, jakože, tyhle, tak to tam potom jakoby nechápu ten speedrun, protože jestli ta hra na 100% má 30 hodin, tak by to úplně jako nevychází, no.
No jak přemýšlím, no. Dám tomu asi seriózně ještě šanci zítra. A pak se rozhodnu. Jakože fakt s tou hrou mám hrozně moc problémů, no. Jakože doslova je to takový ten zajímavý případ toho, že tato hra rozhodně není špatná. To je jako ani náhodou. Ale prostě mám z toho takový ten Dark Souls 2 pocit. Je, že prostě fakt je to, přesně ty mechaniky jsou takový a mě to začalo srát. Všechny, ty mechaniky jsou takový, prostě úplně všechny, jako no. Ten příběh je hlavně dobrý, no jasně, tak jako právě, ty si to chceš prostě zahrát, aby si zjistil, jak to je reálně jakoby probíhá a končí prostě, jo, že a to, že prostě kombat je nějaký debilní, tak to si jakoby dá zvládnout. Jako je prostě pořád pravda, že třeba byly ty věci, co mi fakt srali. Jednička tě bavila, ale jednička byla kámo úplně perfektní, ty vole. Jakože i třeba ten kombat v té jedničce byla taková zábava. Jo, že můžeme se bavit o tom, že jednička měla třeba zase strašně jakoby jednoduchý kombat, ale kámo, to bylo fakt super, prostě, že doslova, jak to bylo rytmický, funkční, tematický a třeba i takový drobnosti, jako je třeba taková ta podkladová hudba, tak i v té jedničce fungovaly. Tady mám prostě fakt pocit, že by všechno bylo rozbitý. I ta hudba je rozbitá v této hře prostě třeba. Je, zatím jediný, co je jakoby fakt 10 z 10, tak jsou teda Triss kozy, ale pořád je to kurva Triss. Vraťte mi mojí šani, kurva, prostě, jako fakt do hajzlu normálně, jo. Ale co k tomu?